Vítám vás u nového videa. Dnes tu pro vás mám měsíční shrnutí neboli novinkový mix. Plastová speciální epizoda 27 akce 5. série bude zveřejněna zdarma na webových stránkách Britain Foundation v červnu v roce 2023 plus starší informace. Epizoda 27 akce 5. série nebude navazovat na konec 5. série. Bude mít jiný děj, bude se odehrávat mezi 3. a 4. sérií a půlce 4. série. Dávajte si pozor na Luku. S touto postavou se stane něco velmi důležitého. Uvidíme někoho nového z minulosti, o kom toho moc nevíme, ale budeme zvědaví na setkání. Film nám dodá pocit, že každou z postav znovu poznáváme. Původní dabeři originálního znění v angličtině budou jako hlas stejný, jako je Beruška, Kocour, Lishai, Legar a Tiki, ale se všemi postavami to nebude stejné, mohlo by dojít přeobsazení. Luz a její přátelé závodí proti Belosovi, aby se postavili Zběratelovi a zachránili vroucí ostrovy. Disney Channel US uvedl v promu o nových epizodách pro rok 2023 novou scénu ze speciální epizody For the Future, pro naši budoucnost. Ta si odbude premiéru 22. ledna 2023 o 4 hodiny ráno. Každém z nás je něco magického. Když Marnet a Adrian narazí na prastarou sílu, odhalí se superhrdinské osudy. Když se ujmou úkolu bránit Paříž, je na těchto dvou středoškolských studentech, aby ochránili své schopnosti a svou identitu před zlem. Ale když jejich nepřítel zesílí spolu s jejich vzájemnými city, dokážou Beruška a Kocour udržet tajemství? Nová propagace z filmu v podání svačinového boxu, desky na stůl a flašky na pití či talíře. Marinette se dívá a náhle uvidí znovu akumatizovanou Lilu jako Volpinu. Vypadá to, ale Monarch se mi vymýšlí další zlověstný plán. Dne 26.12. časně ráno bylo záměrně na sociálních sítích zveřejněno mnoho úniků z 5. série, do kterých se řadí scénáře od 14. do 26. epizody 5. série. Také storyboardy a nějaké koncepty. Důležité je, abyste se vyhli tímto únikům. Je toho tolik, že vám zkazí celou 5. sérii a její konec. V současné době uniká toho hodně a prosím vás, abyste nic nevyhledávali, abyste si neskazili děj a celou 5. sérii. Přeji všem mnoho úspěchů do nového roku. Užijte si Silvestra a my se uvidíme v následujících videích v novém roce. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dávám vědět ve videí či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuji za sledování.